Freeride Freestyle, který je teďka zatím Raptor. Bavíme se o desce, která v roce 2016 prošla obrovským upgradem a stala se nejprodávanější deskou. Ale i letos, model 2017, který tady máme, je deska, která prošla taky upgradem, tak je tam spoustu nových vychytávek, ať to jsou vlastně konkávy, které jsou podél té desky, která slouží při lepším odrazu. Tak je to i folie, která je určena pro to, aby kite byl rychlejší, jemnější a samozřejmě odolnější proti oděvu. Deska, na kterou se teďka díváme, Raptor, má díky svému tvaru dokonalou rovnováhu mezi rychlostí a mezi přimlávostí na vodní hladinu.